jsem já, Rourič, dneska ve Zmejtáje a ukážu vám vychytávku na iPhone, na kterou jsem přišel. Chci zapnout iPhone. Tak. Doufám, že to vidíte. To je moc světlý. Moment. To lepší. No, to je moc světlý. Teď. Lepší. Takže. Proč to mám takhle? No, protože to jinak by to určitě nešlo vidět. Tak, když uděláte tak to můžete zabugovat tím, že dáte také nahoru. Vidíte? Nahoru. Tak to jde nahoru. A ještě jedna chytávka. Jo, takže potom si to klidně zkuste. Doma iPhone teda. Jo, nahoru. Dolů. A nahoru zabugovat. Vidíte? S tím tak. No a ještě jedna vychytávka, fakt dobrá, která mě překvapila. Tak to je, že když si dáte fotoaparát, já se tam třeba takhle vyfotím, no a když dáte fotoaparát, jo, fotoaparát mám, no a teďka, když dám vlastně tady tohle, vidíte to? Jo, tak mám tady tohle, máme další. A teďka se podívejte, mám tak, abyste to viděli. A můžete tím takhle, můžete tím takhle přesouvat. Můžete si v tom dělat pořádek, jak chcete. Dobrý, že? Takže tady mám obrázky, mail a zprávy a Twitter. A teďka si to zapamatujte. Můžete ještě tím vlastně, je to dobrá vychytávka, protože s tím můžete udělat pořádek. Jo? Tak tohle byly takové vychytávky. A samozřejmě to můžete dělat tady s tím a tady tím dole, že ano. Tady s tím. To je jasný. Když už to je nahoře, tak to musí tady dole, že jo. Tak. Takže tohle byly vychytávky. Už to je asi tak 3 minuty, jo, je to 3 minuty. Takže já se s váma loučím a u nějakých dalších vychytávek, které nejde, nebo něco takového, to bude ve složce takové, takže to najdete. Takové vychytávky budou na iPhoneu a tak, na Nokia a tak dále. Prostě. Jo, chápete. Takže čau, tohle byl jinak iPhone 4 a nebojte se za iPhone 4S jako, a nebojte se, je to ani samozřejmě na iPhone 6 se myslím, je to, ale nevím to přesně, ale na 5C to je iOS a IT. Takže čau a příště doufám, že se uvidíme i v Zmejtáji. Čau.